Takže tato skladbička je speciálně věnovaná pro našeho dobrýho kamaráda Roberta Biháryho k jeho 19 nám. Přejeme všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, božího požehnání. Bráško, uži si to. 100 barevných látek, 100 lidí, je svátek, je Ramadán. Žena mě v noči sází, ví, že pohled do tváří je za prodán. Na krku ozdobí z dřívek a jedna z těch dívek jde ke mně blíž. Já na pozdrav dívám, i o které zpívám, už možná víš. Laj, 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 laj. Ten obrazek schází, té divce schází, jen svatozář. 17 let je to zpátky, jsou i bulvární plátky, tiskní v její tvář. Laj, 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 la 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 la. Přes ten obrazek schází, té divce schází, jen svatozář. 17 let je to zpátky, jsou i bulvární plátky, tiskní v její tvář. Ten pohled jako bych pálil, Bohu jako bych chválil každý trest. Ty oči si jen tak přes všechna ta let